Ahoj, já vás zdravím. Dneska bych vám rád představil propojení našich dvou součástí hry jakoby k vývoji. Jeden je Uni Editor, který již znáte, pokud nás sledujete, ve který se vytváří vlastně content pro hru. A druhý, to je nový, to je Level Editor, ve kterým přímo tenhle content vlastně navazuju na lokace ve hře. Takže, kde bych začal? Pokud já si tady cokoliv vytvořím, že jo, tak jsou to vlastně textové data a já je potřebuju navázat přímo do té hry. Tady jsem si načet lokaci podpalubí, která je jedna z prvních, ve který se hráč ocitne, vlastně úplně první. Bude to takový tutoriál a v té si může osahat spoustu věcí. Ona už je teda jako nadizajnovaná, takže tady budu vlastně pracovat s věcmi, které jsou hotové. Zkusím najít nějaký místo, kde nemám nic připraveného záměrně. Třeba tady, jasně. Tak. Pokud já kliknu na jakýkoliv objekt, který mi tam vlastně grafici udělali, tak já s ním můžu pracovat následovně. Pokud na něm není nic nastaveného, nic naskriptovaného, tak se prostě tváří jenom jakože nic nedělá, že tam prostě je jenom jako objekt vizuální. Já u něj můžu změnit typ a v ten moment ho zaktivuju, jo, pro hráče. Už jako na něj hráč může nějakým způsobem klikat, interagovat. Zatím tu mám 3 funkce. Přemístění kontejner interakce, přemístění je docela jasný, to je prostě změna lokace, to bude nejčastěji na dveřích, na nějakým portálu, žebříku a tak dál. Kontejner je asi taky jednoznačný, to je prostě truhla nebo nějaký, nevím, šatník třeba. A interakce to je vlastně, že kliknu a něco se stane, může to být tlačítko, páka, cokoliv, jo, světlo, když to bude aktivní a tak dál. Takže třeba vám ukážu ten kontejner, jakým způsobem funguje. Má spoustu parametrů, které můžu nastavovat, některý musím, některý nemusím. Tak předpis kontejneru je asi jednoznačný. To je, jakým způsobem je napsaný ten kontejner tady. Když si otevřu kontejnery, ty podpalubí třeba, tak tady mám spoustu připravených kontejnerů a tady je vlastně unikátní číslo v té hře. Jo. Takže třeba budu používat tady tu 27. Samozřejmě pracuji s více monitorama, takže to nemusím takhle překlikávat, že jo, jenom to mám vedle, což je mnohem snažší. Takže jdu sem, napíšu 27. Zkusím schválně test dát, výborně, prošlo to. Jo, ten test dát mi okamžitě zjišťuje, jestli vlastně takový kontejner existuje, abych nedělal nějaký nesmysl. Pak tu mám skupiny objektů, to je další prvek, se kterým pracujeme. Jasný, že by nikoho nebavilo chodit prostě tady po té lokaci a na všechno takhle klikat po jednom, jo. Proto vytváříme jakýsi skupiny, aby vlastně hráč prohledal třeba nějakou lokalitu jako celek. Jo. Příklad je třeba tady, no jasně, tady vidíte vlastně ten psací stůl, když se přepnu do herního pohledu, tak se to takhle tváří jako jeden objekt. Jo. Hráč klikne a vlastně prohledá to jako celek. Zatímco v tom editoru, jako když potom jezdím, jsou to všechno jeden objekt, jo. Propojím to s tu skupinu. Takže to je ta skupina, vám to třeba jednoduše ukážu. A tady přikliknu tady na to. Skupina A. V tenhle moment, vlastně, když jenom odkliknu vedle, tak to vědro zdědilo všechny vlastnosti tohohle. No. Takže teď je to jedna skupina a když na to kliknu, sedí to. Další možnost je aktivace události. Já se můžu rozhodnout, že když na to kliknu, tak zaktivuji nějakou událost. Ty události jsou vlastně obecně skripty ve hře a ty můžou opravdu vytvořit úplně cokoliv. Jo. Můžou třeba přivolat nějaký NPC, můžou mi něco sebrat, můžou mi něco dát, můžou opravdu úplně cokoliv vlastně v té hře já potřebuji skriptovat, tak to dělám tu aktivaci události a tu událost samozřejmě musím mít vytvořenou jako všechno tady v tom editoru, jo? Tady vlastně v editoru událostí. Komentář k objektu se používá občas jenom, to je o tom, když já potřebuji hráči sdělit něco speciálního. Normálně třeba pokud kliknu na nějaký objekt a hráč tam nemá nic najít, tak tam bude prostě implicitní jenom nějaká zpětná vazba, třeba nic si neobjevil nebo nic si nenašel, jo? Pokud já tam budu chtít dát ale nějaký jiný komentář, například třeba za to vědro bych schoval měšec se zlaťákama, tak bych napsal prostě po prohledání si za vědrem našel měšec se zlaťákama, jo? A už píšu speciální text. Ten text opět volám ho odsud z editoru textů, zase má přesně daný číslo. Protože se bavíme o kontejnerech, tak je jasný, že jim můžu dát zámek, nebo můžu dát zámek prostě, nebo pásný. Úroveň zámku už jsem vysvětlil kdysi dávno, jak bude fungovat, prostě čím vyšší, tím těžší, jednodušší a samozřejmě že se napást. Pokud bude vyrazit, můžu nastavit i vyražení, pokud bude silou. Samozřejmě, jelikož se jedná o zámek, tak by měl jít otevřít i klíčem. Pokud klíč budu mít, zase napíšu prostě unikátní číslo předmětu klíče a pokud ho hráč má, prostě otevře to jednoduše tím klíčem. Typ pasti.
Pokud tam není tam žádná, jinak máme 12 druhů pastí, vždycky je to podle typu efektu a jestli je na jeden cíl, jako nejenom vlastně na toho, kdo na to šahá, anebo na celou družinu. Tak si nastavím třeba výbuch. V tenhle moment se mi otevřou další možnosti, a to je nenápadnost pasti a nebezpečnost pasti. Čím vyšší je nenápadnost, tím samozřejmě těžší je past najít. A čím vyšší je nebezpečnost, tím těžší je ji odstranit, v případě stoupá i její jako síla, efektivita. Pak já si můžu rozhodnout, že ten kontejner bude skrytej. Jo, jakoby on samozřejmě vidět bude, jo, tady vidět je. Ale bude skrytej tak, že hráč nebude vědět, že to je kontejner. Typický příklad je třeba, kdybych měl třeba knihovnu. Jo, dám tam knihovnu, teda tady ne, ale třeba tady mám, takhle bych měl knihovnu, kliknu na ní a představte, že jsem na ní kliknu, já to udělám tady, ať si tam neměním data. A chtěl bych tam udělat to, že pokud se tam vlastně hrabe hráč nebo postava, která tam nemá co najít, tak tam nic nenajde. Jo? Typický příklad je třeba prostě knihovna v nějakým baráku kouzelníka. Tam pokud bude prostě se prohlížet darebák, tak pravděpodobně nepozná, že je to ta kniha je nějaká cenná. Nicméně pokud tam bude prohlížet čaroděj, tak už má šanci, že v tom zajde něco zajímavého. Nastavím složitost objevení, tenhle moment třeba na 2, a v tom kontejneru bych dal třeba nějakou magickou knihu, třeba s kouzlem, jo, nebo něco takového. A v tenhle moment na to klikne čaroděj a hodí se vlastně na past na složitost objevení proti jeho levelu, to znamená třeba čaroděj na 5. a 6. levelu by vlastně ten měl kolem 90%, třeba v tenhle moment 80%, že tam něco najde, jo? Takhle by měl skoro 100. Takhle by měl vlastně 100, takhle by měl třeba skoro 100. A ostatní prostě hráči tam nic nenajdou, nicméně on ano, protože tomu rozumí. Takhle se dá jakoby vlastně na všechny možné dovednosti ve hře, jo? Házet, prostě zjišťovat, nejenom jako na povolání, ale i třeba na všímavost. Jo? Typický příklad, představte si hromadu hadrů a prostě všímavý člověk v nich najde třeba něco zajímavého, pokud tam něco zajímavého je. A poslední prvek je světlo. Některé věci budou jako v temnotě a pokud já prostě u sebe nemůžu zdroj světla, tak tam nic nenajdu. Úplně jako bez jakéhokoliv hodu. Prostě bez světla nenajdu nic. Samozřejmě některé rasy mají vidění ve tmě, ale to je teď druhořadá věc, jo? Tak takhle vypadá kontejner. Co dál tady můžu dělat? Jelikož jakoby samozřejmě asi nebudou vždycky stačit ty věci dané od grafiků, ale budu si chtít něco přidělat, třeba kontejnery nějaký navíc, tak tady všude vlastně vidím takový polygony. Ty simulují hexy ve hře, jo? Já na jakýkoliv tenhle hex můžu umístit kontejner. Tak, umístil jsem kontejner. A v ten moment se to chová úplně stejně jako kontejner, který jsem se chvilku vysvětloval. S tím rozdílem, že teda já tady ještě můžu jako nějakým způsobem trošku ho posouvat. Samozřejmě časem budu moct vybírat i model toho kontejneru, zatím tu máme jenom jeden, protože měnění objektů pak už je docela jednoduchá záležitost. Já takhle můžu přidávat jen NPCčka. Úplně stejně se k tomu chovám jako k kontejneru, prostě zase nastavuju, jenom prostě napíšu model a navážu dialog. Můžu samozřejmě na ně navázat i skripty, to zatím nefunguje úplně přesně, ale určitě bude. Tak, takhle vypadá teda náš level editor, doufám, že se vám to zamlouvá a u dalšího videa nashledanou.